Tak a my tu máme suverénneho víťaza ťažkej váhy, najťažšej. Daniel, skôr, ako sa cítiš po tomto výkone? Jo, jelikož to šlo dobře, tak se cítím dobře. Prekvapil ťa niečím, Bartek? To překvapil mě negativně, no, že čekal jsem, že bude trošku rychlejší tady to, jak jsem viděl po těch prvních chvílích, že mě nemůže moc zaměřit, tak jsem si začal věřit a už to byla taková otázka, asi nechci říct času, že jsem se taky mohl naběhnout. První vteřině mě tam trefil párka dobře, ale jak jsem se dostal do tempa, už to bylo dobrý. Ty si nastoupal do celé pyramidy jako favorit. Cítil si aj nejaký tlak, alebo si išiel iba užiť, keďže je to vlastne disciplína, ktorú robíš, že je to nový formát? Ja som vlastne z začátku byl druhý favorit, to byl Tomáš Hron, pak ho vlastne vyřadil ten malý, šikovný mladý kluk, jo, kterým se měl líd, a škoda, že se to neuskutečnilo, a pak už jsem byl samozřejmě favorit, že já jsem šel toho Gottwalda, který je opravdu v MMA dobrý, má dobrou prostě zápas, judo, všechno, to lidi nečekali, takže pak už jsem byl favorit a samozřejmě nemám to rád, protože na Glory jsem nastupoval dvakrát jako favorit u sázek, jo, teď všichni píšou, že prostě vsadil jsem se na tebe tady to a pro toho zápasníka je to špatný. A teďka oproti vlastně Ivanovi jsem byl velký favorit u těch sázkovek, ale my jsme stejně zkušený, stejně dlouho boxujeme, xkrát jsme spolu byli na kempu a mě to vždycky jako s ním úplně nechutnalo, ten trénink, takže tohle mě trošku jakoby dělalo nervy. My jsme hovorili o tom Glory, ako teraz bereš tú pozíciu, že asi končí, máme nejaké informácie, že možno to bude iba nejaká reštrukturalizácia, že nejaký nový investor sa nájde, sleduješ to teraz? Ja to sledoval som to předtím, pretože vlastne ja som tam dostal tú smlouvu, tý super tíze, to ale opravdu nebylo pro mňa, som tam startoval s chlupama o 20 kg těšíma. Pak sme udiali na jejich vlastne poput zápas v 95 na Heroes Gate, tam sme de facto, tam som hodne dobře jakoby smetl holandskou jednu hvězdu, portugalskou holandskou a na základě toho nám přislíbili, že nám dá ještě takzvaný záchranný zápas, ale pak vlastně přišla ta korona, takže se nic nedělo a teď přišly tadyhle z té informace, takže si nemyslím úplně, že se to může rozjet, jelikož ten svět spěje prostě tou MMA cestou, mě osobně to taky baví a zajímá a co si myslím, že by se mohlo chytnout, jsou tady ty zápasy v těch malých rukavičkách, protože jak je vidět, tak diváky to hodně baví a třeba v Ázii ta asociace OneFC, kterou určitě znáte, tak podle nějakých teďka nových čísel, tak je to nejrychleji rostoucí organizace, rychlejší než UFC a ta asijská hlavně základ na těch fanoušků bojových sportů je super, oni k tomu tam mají úplně jiný přístup než Evropani nebo Američani, takže mohla by tam být šance tady v tom. Rozmýšľaš nad tým, že by si aj presedal na úplné MMA, keďže ja som sa s Pavlom Merudom rozprával a hovoria, že asi tento formát nechcú veľmi podporiť, keďže sú MMA s Pavlom Merudom. Že skôr tu berú, ale vidíme napríklad Čepov sa neudial s peňazom, čiže asi bude jasné, že bude ten zápas, keďže víťaza nemáme. Chcel by si napríklad nejaký super fight s nejakou slovenskou hviezdou. Tomáš Moždy. Undergroundu nebo Undergroundu najprv a potom prípadne. Nebráním sa tomu, je to takový dobrý přestup, ale určite ne s Možňákem, pretože to by musela byť za prvý raketa, za druhý a proste túhle váhu, kojí nebudú. Mne sedí tá, i těch 100 kg je na mne hodne, mne sedí proste suprově, kajní se Glory, to byla minus 95, šel jsem i v profiboxu dokonce 91 a nemám problém tu váhu udělat, když je vážný den předem. Sedí mi to a jsem takový vysoký, šlachovitý a nikdy jsem moc těžký nebyl. Já teďka vlastně do těchhle 100, 101 kg jsem měl v zápase, tak jsem se jako vyloženě na sílu dožíral, jo, až to nebylo hezký prostě po večerech, jako měnil jsem stravu. Kupoval jsem si jídlo navíc prostě. Řízky, knedlové pso. Hele, jo, tak ne. Snažím se jíst dobře, mám na to nějaký lidi, ale ty večery ujíždím trošku. Posledná otázka, ty si po jednom zápase hovoril, že kde jsou ty stovky nejlepší? Koho by si si pijal, keby hele, to bylo možné? To bylo takový rejpnutí obecně, nebylo to úplně do MMA, protože v MMA ty do téhle postojové disciplíny ty zase tolik nejsou a chápu, že lidi jako třeba Atyavek, tak prostě je to pro ně nesmysl, jo, aby tam šli, ještě prohráli třeba za pár korun pro ně, ale byli tam původně, tam měli být kluci jako třeba, se jmenuje ten, jak vyzývá Vémolu teďka. Baba Jaga tam měl být původně v té stovce, jo. Slyšel jsem, že Raška tam měl být, že to jsou kluci, kteří jsou nejli těžší než já v normální vlastně zápas, v normální váze, když je takhle vážení před zápasem a ne jeden dopředu. A nešli tam, no prostě, takže jako nešli tam pak ani Češi, nějaký jako postojářická jedna, tak jako nevím, no. Na vůdce, děkujeme za rozhovor.